Musím malovat tím, že budu malovat někoho jiného. Tady ten tah je za všechny tahy. To je čest tahům všech. To je čest všem tahům malířským, který kdy jako vůbec byli uskutečněny v tomto světě. Tak to je čest všem tahům, protože každý ten tah, teď to bude někdo zkoumat za stolem, bude si říkat, jak ono to ta... Aneška. Aneška, já teď nevím, jestli to můžu pochválit. Ale víš, co je totiž nejhorší, až pak jako my budeme muset dokazovat, že jsme Aneška, protože nám to nikdo nebude věřit. Teď tam budou jako těch 10 nějakých jako znalců a budou říkat, cítíte tu nervóznou, ten nervózní tah, jako, že ona nebyla v pohodě v té době. Ona nebyla, to je vidět, pohodě, jako jednoznačně nebyla. Slyšela vnitřní problémy, jako, tam mohly být rozchody, tam mohly být nemoce, to není prostě tah. Spokojeného člověka, vyrovnanýho, to je přesně nevyrovnaný tah. Takzvaný nevyrovnaný tah. Jestli ona našla z nějakého tahu. Protože já ti něco řeknu. Aneško, neboj se toho. Aneško. A tahle barva, ta modrá, to je to jediný hezký, co mě v tomhle světě potkalo. To je ta naděje. To je ta naděje, že umřu. Že život není nekonečný. Že tady nemusím tvrdnout prostě do nekonečna. Tak to je ta modrá. A pozor, já si ji také naberu. Ah, vidíš to? Ale pozor. A jdi do toho. Ale to přeháníš už jako. Já jsem z toho celý adekvátní normálně. To je čistá frustrace. Teď mě bude bavit teď takhle malovat, kurník. Ti říkám, že mi to taky chytla. Nebude hodit tam, že ta Aneška, ty. To vypadá zneužívat, ty. Co? Abys to neutahal. Abys to neutahal, to jsou takový ty... Já právě nevím. No, tohle může být. Tak necháme. Aneško, jo, dobrý. Jeď na další. Je mě vlastně jako, já, jak tvořím, já tak jako snažím se prostě cítit jako do svých pocitů, jako že každý má nějaký jako vnitřní nutkání něco vyjádřit. A já prostě ten svůj svět se snažím převést na plátno prostě, aby to jako vykreslilo, aby to jako doslova vystínovalo mý vnitřní pocity, které jdu jako opravdu ze mě, jako z mého srdce. A jsou to takové jako interní záležitosti. Já vím, že to je jako, může působit i směšně, ale jako já vlastně s tím dostávám sám sebe na ta plátna. Právě já na Akademii výtvarných umění u profesora Jana Kinského jsem už tehdy pochopil, že vlastně je to hodně o pocitech, že malování vlastně vy toho diváka musíte vtáhnout jako do té role toho, aby si to dotvářel tou vlastní představivostí, aby jako se rozehrála jako jeho fantazie vlastní. A tenkrát profesor Kinský vlastně mě přivedl na takovou cestu, kdy vlastně jsem odezíral sám ze sebe. Jako, že vlastně já se snažím vyjádřit skrze svý obrazy jako nějaký svý třeba i bolesti, jako, nebo jako nějaký svý i třeba jako temnější pocity. Nebo tak proto já radši teď používám jako takový temnější barvy. Protože to tak cítím, prostě já bych jako nerad zase uváděl ty diváky, jako abych tu představivost nechával spíš jako na nich, jako ať si každý vlastně v tom obrazu najde sám sebe, jako kus svýho světa. Ale ať se nebojí přiznat si třeba, veď? Jo, něco. Přesně, ať se do toho vcítěj, prostě, ať jako... Jako spousta lidí se skrývá, veď, za něco a bojí se přiznat a ty prostě s tím jdeš takhle na trh, ty se nebojíš. Protože já se nebojím přiznat, jsem to já, dobře, jsem tady. A jaký máš, když takhle tě pozoruju při té tvorbě, vlastně ty prožitky, to musí být hrozně silný, když to tam takhle, vlastně ty se takhle jako docela dost obnažuješ tomu divákovi. No ale já do toho dávám ku sebe, já vlastně toho diváka skrze obrazy nechávám vstoupit do mě, jako do mýho světa, do mýho vědomí, jako. No já spíš jako nechci být úplně takový ten prvoplánovej, já prostě mám rád, když je to takový rozehraný, i když ten jako divák vlastně v uvozovkách teda jako odchází s nějakým pocitem jako nějakého nedořešení. A že vlastně i s tím třeba usíná večer, víš, jako že on vlastně ten obraz jako by měl pocit, že by ho měl nějak dokončit, jako. A že do toho najednou mu dávám ten jeho prostor, aby on vnesl do toho mýho obrazu jako sám sebe. A byl v tom prostě jako nějak jako angažovaný, bych řekl, jo. Tohle to třeba, co dělám, tady ten detail je hodně takový jako subjektivní, bych řekl. Jako tady v tom se vlastně promítají moje zážitky z dětství, kdy vlastně já jsem
Vyrůstal v umělecké rodině, můj táta byl sochař a máma byla výtvarnice, vedla i jako výtvarné kroužky a učila v Lidové škole umění. A já vlastně tady v tomhle detailu cítím ten odkaz toho mýho vlastně dospívání, toho i těch mých nějakých jako pubertálních excesů a tady to víš. Hlavně můj otec byl jako sochař realista a on byl vůbec jako takový na výtvarného člověka jako docela perfekcionista. A já jsem vlastně tehdy přišel s tou abstrakcí a necítil jsem, že bylo jako nějaký velký porozumění tady, když přesto, že to byl jako můj otec. Jo, a teď se podívej. A to je přesně ten můj vztah k otci, jo, tady se snažím píchnout, jo. Jo? Takže ty se vlastně takhle zbavuješ, jako dejme tomu, nějaký ty frustrace možná i s tím otcem, teda, co bylo v tom dětství a v tom dospívání, to neporozumění. No hele, podívej, já tvrdím, že emoce jsou jako nemoce. Jakmile tě přepadne emoce, tak to jako když tě přepadnou nějaký nemoce, takže ty nemoce tě zžírají. A stejně tak je to s emocema. Ty jsi vlastně emocnej. Sorry. Ty, já jsem tak šťastná, že jsi všechny. Dobře, tak teď děláme tenhle, jo? Já rozumím umění. Poznám obraz. Pane Tvantě, a kolik stojí takový obvázek tady o dva? Opravdu? No to je jasný, Boruchu, ale ty nemůžeš jako říct, že jsme to dělali my? Já se ti ukážu, jo? No. Ty. Ne, ty jo! No, super. A teď to neumeješ. Já to nepotřebuji umět, já už takhle budu žít. Ne, jo? Teď já tě potřebuju to, tak jako Areška bude takhle vypadat. Areška bude mít roušku. Jo, to je fakt. Ty si to takhle necháš. Já už takhle budu žít. Jako tady s tím, s tou mušketou, nebo mušketýrem, nebo co, jak se to... Jsem už to, D'Artagnan. Já si to nenechám u tebe namalovat. Ne! Ne! Nenechám! To je krásný. Hele, já vezmu... Žibičky. Slečno. Tak jaký účes byste si přála? Delší, kratší, tmavší, světlejší? Tu přehazovačku, jestli nemáte. Dámskou. To je nádhera tohleto. To je tak hezký. Slyšíte to? Jako ta podoba tam bude prostě, si myslím. Myslíš? Tak zkusíme to druhou. Areška ze Zlína. Co? Že tam máš tu ofinu, víš? Seznam mě s tím Honzou. A proč, jacho? Se zbláznila, ne, ten je můj. Ne, já opravdu jenom se kvůli nějakým barvám na obrazy jsem se chtěl. Jo, to tam, víš, no. Že jo, to známe. Ne, bych potřeboval poradit jenom jak s červenou. To jsem psala, viď? Ne. Nekecej. Ne, opravdu. Jsem kráva, ne. No, říkej, ty jsi pěkná, ale chasná se to koupí. Ale jako si myslíš, jako, že mi budeš přebírat, jo? Ne, máš mi telefon, já se potřebuji jednou Já jsem mu jenom chtěl ukázat, nebo se nechat poradit. Jako na čem se s ním chceš dohodnout? Jak s červenou, já nevím jak. Já už nevím, jak s červenou dál. Jsem říct zeptat mě, ne. Já ti taky můžu říct, se podívej, jak s červenou. Ne na to. Co jako? Já budu hodná, slibuju. Aneško, tak jak se ti líbí tady Honzovo obrazy? Jsou tak krásné obrazy, jestli on je tak krásná duše, jako jsou ty jeho obrazy. Já ho miluju asi, normálně skrze ty obrazy. Jsem to říkala, až to přijde, to nebo. Seznámíš mě? Výrazná osobnost Honza Homola, který tady vystavuje svoji čerstvou tvorbu. Já jako kurátorka podporuji velice, protože já jsem ho objevila už před 4 lety a vlastně jsem ho donutila násilím, aby začal malovat. Yeah. Takže jako on nemá šanci, že by nemaloval, takže já víceméně mám jistotu, že každý měsíc jsme domluvený, je 10 nových obrazů. Prosím, no a tady vidíte jeho součást. Jak to děláte, slečno? To je jako... Přísná kurátorka, no. Přísná, na něj prostě se musí... Krásný tohle. Tak pojď. Super. Kvás,
stydlivá, taková stydlivá. Taková, ty jo. Ale namalovaná pěkně, ale na to. Jo, krásný. Jo, to je hezký. K sobě holky. Vše holky. Holky. Jo, krásný, moc vám to sluší. Mám šálu a tady to dám takhle úplně. Ty mužský by se nás chovat trošku. A ne, Rysi, víš co, to nejsou mužský, ty jako kodě fakt bys mohl být jako ženská. Ale ženská. No, tak. Jako pěkná, jako pěkná, jsem chtěla říct ženská, jo, fakt. No, takové, kouk na mě. Psát, jo. Se těšíš nebo bojíš toho? Ne, ale hele, usměj se, Aneško. Aneško! Usměj se, zuby ukáž, to je hezký, ale fakt, tak vypadáš hodně ženský, Aneško, no? To ti sluší, Aneško, ale... Já trošku víš, že se tady koukám, no, co se koukáš, jako... Takhle, super. Už nejsem volná. A ty nejsi sám. Tak teď, kdo je? Myslíš, protože já nejsem Aneška. Protože já nejsem Aneška Rycová. Já jsem Honza Homola, bezvýznamný autor, který sám nic nedokázal. Musel si tady hrát a předstírat umění. A už mě to přestalo bavit, já vám něco řeknu. Pravý umění neexistuje. Musel jsem tam dělat ty sračky, aby se uživil. Předstírat, že jsem někdo jiný. Bohužel a bohu dík, jsem poznal slávu. Ale jsi rozhodně nejlepší rajči na biftek. Moje alter ego trpí pokaždý, když se odhaluju a musím zpátky do svý vlastní kůže. Zase jsem to já, Homola. Bezvýznamný umělec, který se tak dlouho snažil přesvědčit lidi o tom, že umění je to, co dělám já, ne to, co dělá Aneška Rycová. Je vám to jasný? Je to všechno jinak. Všechno je to blamáž. Celý život, už to, že jsem se narodil, je blamáž prostě. Nemá to cenu. Sám nic nedokážu. Potřebuju ke svýmu životku Anešku. Anešku Rycovou. Nechceš jí zabít? Já jí zabiju. Ne! Hele, vlastně já jsem taky tak trošku Aneška, ne? Ty jsi Neneška. Jak Neneška? Já jsem Rene. Na tebe si taky něco vymyslím, neboj. Ale. Až se to tady jako... No počkej, to bude zajímavý. Aha. Až se to odhalí jako všechno. No. Jo. Tak. Až se to všechno odhalí. A ty pak budeš zastupovat nějakého autora. A všichni budou dělat. Nějakýho novýho. To víš, že jo, to ti tak žerem. A? Budu tě podezřívat, že nějaký ten autor, který bude doopravdický reálný autor, bude převlečený někdo jiný. No ale hele, každý autor je převlečený někdo jiný. Teď mě odlič, prosím tě. Nikdy? Nemorážete? Dá se to umýt z toho křistu jako na tom vyvadlem? Já myslím, že ne. Chtěla jsi říct, že jo. Tak si to ještě užij, ne? No, úplně úžasný. Máte se ještě rumbu? Krásný. Ty to nechceš umýt. Chci. Je těžký opouštět svoje tělo. Tak jak to dostanu dolů? No tak se umej. A jako normálně nad vodou? Protože je kvalitní. Vole, jen to dostaneš dolů. Jako jak? To je zase nějaký tu ten... To ne, opravdu. Tak si mi to podrž, to by se... To nedá vědět, podle mě. A pak mi řekne, stav. A teď když tam dal vole, to funguje něco jako tužidlo. Tak a takhle ti to zůstane. Hele, ale víš, co je sranda? Že nikde není záznam toho, jak já je maluju. Vidíš to. Tak krásný. Ale já přísahám, že jsem je namalovala tady na tom. Nechci to bylo stejně přiznat, až když ty obrazy by se pak prodávaly za miliony, třeba ne. Za 30 let. Krásný. On mi moji výstavu pomohl. To je, kdo si otevře balík jeden, to je, byla vyrobená série 4000 kusů.
3302 kusů. Tak. A kdo tam bude mít vzkaz, jo? Mhm. Tak vyhrává obraz. Nic. Tak se ten obraz prostě vezme. No. Mňam. A nebo bude v tom? Asi zvělo mám tu. Aha. Teda Oneško. Či se nestydíš? Von Reitz. Udělám takový nějaký. Dělej, co chceš. Tohle už je typická Rejcová. A to je Rejcová. Aleško, no tak tohleto. Taky panáček. Tak tohleto třeba si připravu půl roku tenhle tah. A teď mám na půl roku vyděláno. Půl roku nic nemusím dělat. No to ty, ty jsi to napatlala, já jsem jenom jako... Ty jsi to vylepšil? Dolezovač. Jak mi to podepíšem? My to podepíšem bíle nebo černě? No, tady to budu muset bílou a černou bych asi jenom použil. To je vídeňská škola tady to, že jo? To je školka vídeňská. Víš, jak to vypadá? Jak šmoulí zmrzlina s vanilkovou? Jo. Mm. Tak to tak nazve. To je ta modrá baví. Tam se prošel pták. To je imprese právě. Ten imprese. Tak pizza nějaká, tady to. Tohle jo, to je jasný zmrzlinový pohár přeci. Mm-hmm. To nevidíš ty pomeranče, borůvky. Ty máš brýlety? No. Ale to máš normálně namalovaný akrylem, ne? Ne, normální lékařský. No to je dobrý, to je takový, že já. Takže jen jo, korel je korel, jo. No jasně. A já takhle jako. Ty mi to sem, myslím, že můžeš. Pan? Zvládne. Já. Miliony. Konečně. Well done, well done. No. Jseš na sebe pyšnej? Zatím nevím, co si o tom mám myslet. To je totiž jak s tím Banksym, když ten obraz skartoval, jo. Tak měl daleko větší hodnotu, než kdyby byl skartovaný. Tady to bude mít daleko větší hodnotu tím, že se zjistí ten podvod. Počkej, já bych nepoužívala silný slovo podvod. Jo. Ne, to vlastně není delegace. Podvod. Delegace. To je pravda. To není ani alegrace, ani podvod. To je prostě jako druh tvorby. Ty, ale víš, že to fakt jako... To je, bude výtvarný směr, to bude... Racismus. Racismus. To je jako rasismus. Vy jste racista, že jo? Je to jako recesismus, tak je to racismus. No. Nová forma. No, tak co řekneš, Aneš? Já bych chtěla říct, že jsem nesmírně podstala tím, že můžu předat svůj obraz vítězí, který... Takový hlas, tyjo. To jsem sem připravil trošku. Budu prostě něco mluvit. Takže tohle to jsou chvíle tak 4 hodiny před vernisáží. Jo, to je to provádku. Něco připravoval, teď se to trošku budu muset tam jako vzadu poprvé. Kde budu celou tu dobu předtím, jako já nemůžu tam sedět celou dobu u stolu, podle mě to je fakt jako, že tam někdo přijde. A jo, ale víš, co je nejhorší? Jak pak já se k tobě zase dostanu, já pak tě najednou budu potřebovat, to bys to musel od někud pozorovat, šikovně. Nejlík tam ze zadu jsou zákonnický kavár, až by šel jakoby ze záchodu. Právě jsem se na sebe zamil. Nikdy jsem se neměl rád. A řík, hele, ale čekaj, teď konečně se miluji. Aneška přijde, na návštěvu. Ne, že mi tam zamkli. Ty kočkej. Tak zaklepej. Dále. Čau, Vítě, je Petr doma. Teda Aneško, to mě to sekne.
Takže na dnešní vernisáž připravená. Tak můžeš tento jim obraz? Já nevím, jak to vysvětlím. Ale jsi štramanda. Já nemám kam k ním dát kam. Jo, jsi dobrá. Ale já myslím, že jsi líbezná. Já jsem vám chtěla říct, že Hanaška Rejcová není moje pravé jméno. Aha. A jaké je vaše pravé jméno? Moje jméno je David Koller, muzikant. Líder kapely Lucie. Krásný. Hanaško, ty já nevíš, že tady to maloval. Taky syčák. To je příšerný, tohle to jsou obrazy. Tohle má úroveň. Končí most, takže začíná řeka. Tak máme krásný počasí. Hele, ale jedeme do toho, do modrého. To ale zmokli jsme pěkně, viď? Co jsi udělal? Co? Ty mluvíš různými jazyky. Těšíš se? Těším se. Ale ještě nevíš na co? Nebo na co? Bojíš se, ale ještě nevím čeho. Autorka si vyší své obrazy. Jsou. Tak ono jako by nebyly zase tak hrozný, kdyby to někdo tyjo, jako ještě nepodělal tyjo nějakýma těma světlo. Právě tam je takový jediný, co je na tom světlu, je ten, jsou ty prvky tady ty takový. To je právě to zkažený. Tady to třeba to mě baví dost. To je jako taková záchrana trošku. Nevím no, já myslím, že ne. Tak, hele. Rozloučení tady. Tak pápa, a tady ty jsou fakt dobrý čeloče. No. Aleško. Co? Počkej, tohle taky ne? Taky? No jasně. Drží pohromadně jenom silou tlaku. Co? Hlavně by někdo přišel. No, to navíc, ty dva. To si to děláme pro sebe. No co, tak jako. Hele, pojď sem. Proto já to tady chcípnu. Přemýšlím, že bych šel normálně. Já sušíme to? Že jo, tobě taky. Sedněte, kde je místo. Chce vyhrát. Tak dobrý večer. Já vás tady vítám v naší galerii Kavárně Art & Coffee. Vidím tady některé známé tváře, tak jsem ráda, že k nám chodíte. Tím předávám slovo a teď vlastně Renče vás pochytračí. No, Anežce. Ano, ano. Tak já děkuju Hance Homolkové, ale budu se teď věnovat výstavě, kterou mám tu čest uvést. A je to výstava akademické malířky rodačky ze Zlína, absolventky Vídeňské malířské akademie Anežky Rejcové. Výstava s názvem Alter Ego. Já prvně vůbec budu číst text, který jsem si napsala, protože paní malířka je velice náročná, my jsme spolu konzultovali všechno, takže já bych si dovolila pár slov k této výstavě. Anežka Rejcová, Alter Ego a pár slov o umělkyni. V autorčině tvorbě je zřetelný nejen průnik s imanentně kritickým feministickým postojem,
ale též je aktuálním příkladem nostalgické hry s povrchovou verzí evokace výtvarných kvalit klasické abstraktní avantgardy. V jistých dimenzích je i dematerializací absorbující výhružné dekalky tělesné reality. Základ komplexní postapokalyptické umělecké výpovědi zde tvoří síť plovoucích narrativů, revitalizujících se prostřednictvím performativních abstraktních aktů, jejich přepracovaných záznamů, stop a materiálových invencí mutujících do unikátního prostředí, jehož součástí se stává i divák a jeho pohyb v prostoru konkludentní instalace. Anežka Rejcová se tématem moci zabývá dlouhodobě. Upozorňuje na non-retenci tradičního genderového konstruktu, stále ještě personifikujícího moc do podoby egoismu. Mocensko-mačistický úzus hledá v rozličných sférách ve světě politiky, médií či dožívajícího lidového umění. Prostřednictvím ironizace typických atributů této kulturně kodifikované genderové mužské role ukazuje, jak setrvačné jsou navyklé způsoby vnímání a přijímané vzorce chování. Množina témat a zájmů se dialogicky protíná tam, kde Rejcová ve svých plátnech vycházejících z principu abstrahující expresivní malby reverzibilně ujišťuje o možnosti interní destrukce, v níž jakoby vyprchaly původně reliabilní témata. Leitmotivem, který přestal účinkovat jako patriciální hranice mezi performativním univerzem a žitou skutečností a stává se dalším z formalismům či zaprášených a poštamocených reziduí původně literárního racionalisticky motivačního kliše. Bych si pak nezapamatovala. Tak, já tedy doufám, že to byl podnětný příspěvek. Hodně podnětný. Že jo, no. Všichni víte, o čem jsem mluvila. To jsem napravdu pochválil, že je to úplně přesně a přesně ano. Definovaný a přesně nazvaný. Rozuměl jsem tomu. Tak jako teď doufám. Logicky, jako myslím si, že víc lidsky to nešlo, ale přesto jsem se to musela napsat. A právě doufám, že teď v tuto chvíli, po přečtení tohoto mého učeného kurátorského textu prvně v životě, mohla jsem si hrozně záležet. Vykradla jsem, co jsem mohla, to se přiznávám, protože takhle blbě bych to nikdy nenapsala. Ale ráda bych vám představila tvorbu Anežky Rejcové. Ostatně výstavu tady vidíte. My tady máme obraz, který my jsme dali vlastně k dispozici tomu, kdo mu vymyslí název. Takže já bych ráda přivítala, to nebudu prodlužovat, novou majitelku, která se nás teď fotí, která ho nazvala Víra. A nám se to moc líbilo. Takže já bych tenhle obraz předala nejdřív té, která ho stvořila. A ráda bych přivítala tu hlavní hvězdu večera, o kterou tu dnes jde. Ale škoda, co? Tak já bych tady předala obraz a můžete tady Janě Fněro, Jana Bydlová, která získala obraz. Tak jo, super. Tak. Takže tak. Co je něco divného? No, trošku. Aleško. Opravdu něco divného. Jestli se vám zdál divný ten text, tak možná se vám bude zdát trošku divná i autorka. A teď bych vám ráda představila Alešku. Klidně, Aleško. Aleška je intelektuální autorka. Já bych chtěla říct, že nemám úplně dar slova. Jsem nesmírně poctěna za to, že mě umělecká kurátorka Reny oslovila jako uměleckého partnera. Chtěla bych taky říct, že nejsem úplně tak zcela jedinou autorkou obrazů, které zde vidíte, protože vždycky sám umělec je vlastně spoluautor, jelikož z hůry vždycky přijde ta druhá autorská ruka. A taky bych chtěla říct, že mé jméno Anežka Rejcová je jen umělecký pseudonym, protože ve skutečnosti jsem Honza Hrbola, umělecký partner. Tak tohle je naše Anežka Rejcová. Takhle jsme si pohráli. A pohráli jsme si opravdu teda, věnovali jsme tomu skoro půl roku života.
Lota, celý a než celý celý. Protože nám přišlo strašně vtipný. Jako něco taky toho produkce. Posledních 10 minut je to tak vtipný, že jsem na tom dál. Na tom dál, no. Si tam toho propotilo. Vám, že, jako, že jste se na nás nenaštvali, jako, že jsme něco takového udělali. Ale fakt nás to stalo hodně práce. Jste si totiž řekli, že v umění se meze nekladou, že i recese beze sporu patří k umění, takže je to tak dojem. Ale tak my jsme si vlastně řekli, že je strašně vtipný na tom to, že když jsme začali vlastně s takovým nápadem, že co kdyby jsme si udělali dítě. A ona pak to byla jakoby naše matka ještě ke všemu, jo. Takže jako my teď nevíme, jestli je to naše dítě nebo naše máma, Tánečka. Tak to vzniklo tak, abych vám řekla něco k těm obrazům konečně, jo. Protože bylo strašně pěkný, když my jsme vlastně tady v projektu Artvarium se rozhodli, že tady vystavíme teda Anešku. Že si vytvoříme teda vlastní jako alter ego, proto jsme nazvali takhle i tu výstavu, jako naše alter ego Art32. A udělali jsme tamhle ty čtyři obrazy, které jsou tamhle vzadu. A já jsem je teda vytvořila tak, že jsem je namalovala pytlíkem od čaje na sporáku. A Honza je tady domaloval. Jo. Podepsali jsme to, samozřejmě Aneška Rejcová, vystavili jsme to. A pak už jsme čekali, co se bude dít. A teď chodili opravdu intelektuálové, chodili akademicky vzdělaní lidé a říkali nám, jak je to úžasné, jak ta akademie tam poznat, jak ta rakouská škola je tam cítit, jak je to strašně dobrý. A to ty nevíš, kde jsme studovali. No jasně, my vůbec totiž nevíme, kde jsme studovali, takže ta Vídeň je tam jasná, ty tahy. Pak mi samozřejmě napadlo rozeslat to různým galeriím. A máme zájemce o výstavy. Opravdu nechceme nikoho natírat, jo, tady a jmenovat, ale máme fakt jako prestižní jména a Aneška by mohla z fleku vystavovat jako na místech, o kterých se homolovi ani mužíkovi vůbec nezdá, tam je chtěli, ale Anešku Rejcovou by nám tam vzali, jo. Takže to možná bude pokračovat, no a pak jsme vlastně vytvořili teď tady tu sérii, protože jsme si říkali, že by bylo hrozně hezký to odhalit. A bylo nám tak jako málo, ne v kolektivu, přátelé. Ale tak jsme si říkali, že buď nám rozbijete hubu, anebo se budete smát. Je to dobře. My jsme původně měli záměr, že to nikdy neodhalíme. A že skutečně to vydržíme až do konce našich životů. A že vlastně nikdo se nikdy nedozví pravou identitu. Ale ego nám nedalo. To ego nedalo, protože pak už to opravdu hrozilo tím, že fakt budou tady ty výstavy. Jo. Lidi se ozývali, že by jako ty obrazy chtěli, že by ho kupovali. Ta představa, že já jsem to napatla, tady tu celou sérii, pak za 10 minut, jak říkám, na tom sporáku. A Honza dneska byl u mě doma a ještě jsme to domatlali a podepsali, že jo? Protože i to, pozor, my i ten podpis máme společný, jo? Že i to je společný, že tohle tam švihnu a ten podpis celý, ten zbytek, to je prostě Honza. Takže to máme vymakaný, jako jo, já se říct, že docela jako jo, no. A teď jste vázání mlčenlivostí. Já chtěl jenom říct, že jsem se možná u sebe objevil díky tomu něco, o čem jsem nevěděl. A možná už zůstanu jako Aneška Rejcová. Slyšíme to, ne? Tak jako... Třeba je zvláštní, že jméno Aneška Rejcová, že takový jména se těžko vymýšlejí, aby zněly vznešeně a zároveň to nebylo jako moc umělý nebo takhle. A najednou se prostě řekne Aneška Rejcová. Já jsem říkala, jak se bude jmenovat? A Honza, Aneška Rejcová. A ona to upravila na Rejcová. A já Rejcová, no, to je cítil Rejcovou, to je pravda. Ale já si fakt homolem, nebo Cimmermans. Vídeň, já jsem Aneška Rejcová, která vás se od malička převlíká za Honzu Homolem. A je to v pořádku. A teď přijde další odhalení. No vidíš to. Ale to se ještě schováme. To si schováme na příště. To bude velký. To už tady skrýváme 4 roky, vy, co máme Art32. Jinak teda, jako jestli chcete opravdu vidět pravýho Homolu, tak ten je tamhle. Tamhle máme Honzovy obrazy a já tady mám taky něco, protože Honza zase kurátoruje mojí výstavou, takže to je tam vzadu, no. Takže jsme vybrali, no, tak jako, já bych klidně vám řekla, jako, a to si myslím, že bychom se mohli shodnout, ne, ať si klidně ty obrazy, klidně si je rozeberte, jestli chcete. Až 16. Ale až 16. jo, ale jestli se vám jako klidně, jak si klidně, veďte mít památku na nezapomenutelný večerce.
Teď jste každý obraz má tři autory. Jasně. A všichni budeme říkat, že jsme vyhráli. A všichni můžete říkat, že jste vyhráli, že to si ho pojmenováte. Tak jsem prodala. To nemůžeme říct. No. Takže zájemce, jako jo. Víš, se radši vzal mikrofon. Ale když jste přišel, Honzo, tak jsem si říkala, no taková, no je taková, taková. Ale až když jsem přišla, jako jsem netrénoval kůzy. Říkala, a... no, trénovali jsme kůzy dneska u mě v ateliéru, tak chviličku, no. Tak jenom. Já jsem si nejdřív říkal, že to vypadá, že Anežka byla dřív Karel. Ale pak jsem Honzu poznal. Pak jsem Honzu poznal. Potkávám travestiáka z tramvají, který byl přede mnou a dostal pokutu, vystoupil takhle tu mačkal, řekl, ale už mám dvě vegany, to úplně jedno. Potkala kuchařek bez domova. Teď přišla Anežka a já říkám, tak já ho potkávám. Oni jsou všichni podobní. Jsme dneska jeli z Mostu od tebe, tak jsme vlastně nevěděli, jako, co si máme představit pod takovouhle vernisáží, protože většinou se člověk těší, nebo má trému, nebo má nějaký respekt, a my jsme vlastně si ukuli na sebe něco, o čem jsme neměli ani jako ánunk, jak může dopadnout. Jako. Přesně tak jsme si říkali, ty nás poženou, jako si budou smát, že? Tak jsme jako radši o tom nepřemýšleli a i zrovna tak dohoda tady na místě vznikala na poslední chvíli trošku chaoticky, když jsem dostával na záchod informace. Přesně. Bude jak na tom záchodě teplo, on tam fakt byl půl hodiny, jako, no, tři čtvrtě možná, to je si dál, no. A byl na pánském nebo na dámském? Chvilku na dámském a pak na pánském, aby to bylo vyvážený. Každopádně velice děkujeme, jestli jste přijali naší recesi. Super. Protože možná by se našel někdo takový, kdo by to fakt nedal. A na tom Facebooku tam bude daleko Anežka. No, teď je otázka, jestli v tom budeme pokračovat. Protože já bych tam ty fotky pošlil to Anežka. No, ale určitě. Anežka, je to výstava Anežky, no. Že jo? Tak... A nebo když to zůstane mezi náma. Já říkám, jako všichni jsou tady vázáni mlčenosti a věda to máme fotky jako, a víme, kdo jste a jak se to dostane ven. Vy jste nevěřili, jaký homo je mafián. No tak jo. No, jsem tady tak... jedinej ten, kdo si přijde divně. Žádným případě. Ne. Proč bych směl být uražen? Tak fotku ještě. Anežka Rejcová, ano. Nezapomínej. Ale my v tom můžeme pokračovat. Podívej se, koho tady máme. Dobrý den. Děkuji strašně moc. Už je taky s Honzou. S Anežkou, to je Anežka. Oh, sorry. Dneska je to Anežka. Jo. To není tvoje neúcta, jako jo, říkám. Jo. Text byl dobrý. Můžu taky tě ještě poprosit, že bych teda... Jo, pojďte. Konceptuálně, kdyby tam bylo trochu jako... Jo. Ona moc konceptuál nemá, že jo, to je ta abstrakce, no. A to neříkám, protože bych jako já pokonkoval. Viděl jste náš videoklip, ten na R32 ho máte, no ten myslíš, ten je krásnej, viď? Ten má poetiku, nižnost. Já vím, no. To je úplně, z toho jsem, ten jsem vzdílel. A teď budu jako slova interpretka. A já jsem si říkal jako... Děkujeme. Ještě, že tam je... Chceš taky fotku? No, chci, jestli můžu poprosit. Pardon. Já chci taky fotku, jestli mě... Jasně, to víte, že jo. Super, super. Tak jsem ráda, že vás zase tady se poznali, kolik jsme. Tak, vy jste byla úplně vyděšená z toho, že jo, když jste to viděla. Obraz, ano, výherce. Já to spojil s tím, že jsem jdu z Vysočiny. Jo, jsem si říkal. Žil až z Vysočiny, Anežko. To je každej s Anežkou. To je vlastně úplně to, jako, to je...
Prostě s celebritou. Aneška je neodolatelná. Hele, ale všimej si, že se s tebou fotí nejvíc muži. Tak běž. Taky s Aneškou. Ale Aneška je taková je decentní, něžná, jemná dívka. Pošu. Já jsem chtěl poprosit. Ne, já ho dám veřejně, určitě, protože ten je tak krásný. To je opravdu posud dokonalý. Ten je co? Ten exblití. Já jsem extra fan Krampola, ale v nějakým pořadu on takový pořad jednou si to asi neviděla. Nevím. Že to byl nějaký takový ještě za komunistů, takový ten. A teď to přesně znal doslova, ty absurdní slova. Co jsi říkal? Že to nebyly vůbec tvoje slova. No. Nepřirozený se říkám, tohle to není možný. Že jo? To bude nějaká despotická... Ano. Intelektuálka, která bude chtít... Aniška na tom hodně lpí, jak to je. Ano, ano. Aneška je intelektuálka, prostě to nemůže jako být nějaká... Co jsi konzultovala? Slyšel jsi to ten text, jak jsem četla? Já jsem to slyšel, jsme to četla. To bylo celo explicitní výraz, co je Aneška. To bylo co? Aneška, to bude sekernice. Ta mě hrozně týrá, jako, to je, ten když se stane Aneškou, tak to já jsem také malinká. Jistě je trošku mrzí, že jsem nepoznal skutečnou Anešku, to je jako, to bych rád viděl. Na tom webu, takovým tom, že jsme večer se dají dohledat jako konkrétní jména, tak třeba fakt existuje, jako. Pojď nám. Pojď. No, ty to umíš, no. To je jasný. Nanda, okamžitě. Ještě zažbou působit těma celší. Jaký název? Jak Víra. Chceš to přiblížit nějak? Ne. Tak já přiblížím takhle. Já jedu. Ne, počkej, víš co? Renesáva. Jo. Ježiš, to ale. To se neužije, tyjo, teďkon. Ale mě nepíšem, to fakt. Je píšem, tak to říkám. Ahoj, chtěla bych vzkázat všem kočičákům, ať mají super den. Páček sledáč. Krásný. Mně je luxusák. Počkej, spolu. Já spolu. Krásný. Well done. Tak se bude příště. Jo. Prezident republiky, budeš ty. Zatáhneš to. Myslíš si na mě něco? No to doufám. Uděláš prezidentskou kampaň. Ty jo. A můj kandidovat. Tak. Už je to chlap? Počkej. Ty brďo. Jo. Počkej, tak jednu fotku s Aneškou. Jednu fotku, já s gladiátorem. Krásný. Jsem magořin, líbí se mi to. Já vám něco řeknu srdečně, já jsem malíř, jo. Já vymaluju ani šmouha, ale podívejte se vy. Samá čmouha, no. Tomu si říkáte řemeslo? Takhle, když vymalujete bílá stěna, žádná čmouha, ale tohle to, samá čmouha, takhle umazaný. Tam to přijde vtipný tady vůbec, s mýma obrazama a dělat takovou legraci, pane Humo. Jestli vám přijde vtipný zesměšňovat moji akademickou tvorbu. Jakou tvorbu, prosím vás, paní Lico. Tohle to, co děláte vy, to mi zbyde pokaždé malování. Už bylo jako antivis. No. Pane Humola, co tamhle ty vaše prasárny? To vám přijde normální, že se nestydíte s tímhletím vylizat na veřejnost? Ohrožujete mravní výchovu mládeže? Prosím vás, tady to každý ví, ne? Tak se to, ne? Co bych to nemohl malovat, no? Prosím vás. Jste uchyl akorát. Kde žijem, prosím vás? Víte, já se vyjadřuji v náznacích. To stačí. Silně expresivních náznacích. Ano, ale pro intelektuála je to dostačující. Co? Já jsem out intelektuál, to je rozdíl.